Já jsem se strašně vyspal. Ježiši, kdo tady porozházel tuhle? A kdo zas toho? Cože? Kdo to udělal? Lidi, přísahám, že jsem nic neudělal. A tohle bylo jako, co? Tohle jsem taky neudělal. Co se tady děje? Počkat, nějaký papírek. Cože? Co? Já jsem tohle neudělal. Víte co? Já se jdu zeptat policii, protože já jsem tohle ani zase neudělal. Takže počkat, tohle si nenechám. Budu za policii, to nechám. Že? Já místní tyč jako umím, tak jsem vyletěl. Ale jako já přísahám, že já jsem to neudělal. Kdyby to tak asi nějaký zlodějček. No to si dáme než schválit. Ale já si to nenechám aj tak líbit. To zase nenechám. To se k tomu hlásí. Já jsem jako, že vůbec nevím. Někdo vstát v cestě. Já budu dělat úplně co chci. Nikomu v ničem nezabrání. Ani ten žiješ. Ty chceš mi zabrat, co chceš? Takže já to jdu nahlásit. Tohle jako normální. Ahoj, policisto. Nevíte, co se stalo? Vy tady máte kamery po celém městě a tak, jako po celé téhle hře, tak víte, co se stalo v mojím domě, když jsem spal? Jasně, vím, co se stalo. Stalo se to, že nějaký zloděj vám zničil náš barák. Co, nezničil? Aha, jo, promiňte. Já jsem si to popletl. Nezničil, ale jen vám to tam tak poto. A pokud se vám to nelíbí, můžeme vám pomoci ho chytit. Protože ten zloděj se právě chystal ukradnout diamant. Po kterým byste se mohli strašně zbohatit. Takže, jestli chcete hodně peněz, musíte mu ho zabrat. A dát ho zpátky do trezoru. Dobře? Dobře. Nějaký detektiv, to je nějaká určitě práce, ale to nechcem zatím. Máme si policajní auto. Jo, a on mi říkal, že by to mělo být někde v banku. Nebo aspoň si to já myslím. Že to někde v banku by to mohlo být. Jo, to je co je, Mám na to. Takže se podívám do banky. To je ten zloděj. To je ten zloděj. Pojď sem, ty hajzle. Oho, co tady děláš? Já se tady chystám. Ukradnu diamant. Začnu kovat, dostaneš peníz. Dobře. Já musím mu samozřejmě protože on byl prostě zloděj. Tam úplně něco udělal, takže já si to nenechám. Tak tady je. Snaž se někdo ještě by podešel. Dobře, ale musíš si dát pozor na týho agenta. Pozor na laser. Bude to hodně nebezpečné. Tak si dávej pozor. A snaž se ten diamant, aby se nedostal. Dobré, tak to jdu ukryt. Ale
svítí. Asi mě nesmí vidět, co? Asi se něco tady děje. To jsem si určitě nezasloužil. Snažil jsem se jenom pomoct. Takový policajti. Takový variant dávně. Tupí policajti. Kleskat. Kde jsem? Mě najde. Ať udělají tutaj. Strašně to bolí. No. Jdeme. Co nás vidět? Co se schováme? Tam nějaký klíč. Ten si zaberem. Určitě. Dobře. Ne, nevím. Nevidí. Se bojím. Ne? To se neumí chovat. Furt mě takhle vykopovat. Teď já se o tom snažím vrátit. Teda ne, neboj. Čau. Super. Dveře. Puse. Mají nějak přilepený. Marek. Chodní si to sebrat. Oh, jasně, písnu, já tam chci neobrátit. Tak už přestaňte.
Si. Veď. Furt mě vidí, já už se z toho nespamatuju. Jdeme, chlapci, jdeme. Nesmí nás chytit. No. Neví. Jsem tajný agent. Tady to zapneme. Už běž, chci chytit. Já nevím, co to je, ale tak to chci sebrat. Lasery. Ještě jednu. Počkat. Co tady je? Dobrý? Dobrý? Jo, dobrý. Máme to. Já už myslel, že to nemáme. Nahlásit. No, tak děkuju za hlavu. Tak mám nějakou hlavu, jo? Nějakou desku. Ještě hlavu. Super. Ale že? Jsem šťastný, že to jdem nahlásit. To se to jmenuje. Taky tady. Karel, našel jsem ho. Zebral jsem mu ten diamant a dal jsem ho zpátky do trezoru. Nemusíte se bát, máme to. Dobře, děkujeme, že jsi to udělal. A za tu dobu, že jsi nám to udělal, můžeme zpátky vrátit tvůj dům, jak vypadá. Jo, tak to jste byli moc hodní, děkuji. No to zač, jo, já jsem tak šťastný, ale tu hlavu si až potom někdy vyzkoušíme. Jsem unavený. Od dalšího videa, čus. Like a odběr.